Slyšel jste o žalobách na volby, na prezidentské volby a že Hewlett Packard posílá informace o občanech na Kajmanské ostrovy? Slyšel jsem o tom, ale já nevím, jestli je to pravda. A budete se sám ze své pozice o to zajímat? U nás to dělá Český statistický úřad. No a ten toho nesílá někam. Budete se sám o to zajímat? Parlamentu, tak určitě se o to budeme zajímat. Budete se o to zajímat. Dobře, děkuju za informaci.